Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Rozhodli jsme se to pojmout jako animovaný film. To znamená, když se tam něco ozývá, tak se to fakt ozve jako pořádně. Když Ivan Trojan odhodí třeba kunu do pole, tak to jako bouchne, jako kdyby to byl Terminátor. Mě hodně bavilo tvořit stopy s deštěm. Tady regulárně prší. Tam zní déšť na střechu garáže, na plech, na asfalt, na parapet. Vždycky se trošičku něco podpořilo víc a míň. To bylo zábavný, no. Největší můj zážitek z toho filmu je, když jsme stáli na Melantrichu, točili jsme davové scény a celý ten Václavák se otočil na nás a začal skandovat, ať žije Havel. Skončilo to jako velký film s velkou hudbou a velkým zvukem, protože prostě si to o to říkalo. Byl to můj nejtěžší film v životě. Opravdu jsem jako cítil, že něco chce říct a já jsem chtěl konkrétně tomu obrazu prostě fakt jako být partnerem. Třeba ty průlety močí skrze lahvičku. To není film z 50. 60. let, ale najednou je to jako sci-fi. Tady už nepomůžeme. Takže skočit do jiného žánru a za minutu se vrátit zpátky, to byly docela výzvy. Ten film byl zajímavý tím, že je úplně kompletně posynchronovaný. Hejdi sebou! Nic z toho, co se natočilo, vlastně zvukově se nepoužilo. Všechno, včetně dialogu, se znovu nahrálo, znovu se to vyrobilo, znovu se to jako vydesignovalo. Podej mi tu plachtu. Ten film pro mě byl díky tomu nesmírně zábavný. Tady byla velká míra té spolupráce položená na nějakém dialogu s režisérkou Věrou Čakaniovou. Věra přivezla různý materiál zvukový i vizuální z Antarktidy. V podstatě jsme pracovali s tím, jak by nejspíš nějaká entita teoretická mohla rozkládat, skládat věci, co zní na planetě. Český lev 6. března na ČT1.